Testovací den, jako je dnešní, takhle nějak si představuji dělat pořádně svoji práci. CF Moto 700 CLX. To CF Moto je preprod, to znamená předprodukční motorka. Ty motorky jsou zatím dvě v Evropě. Vlastně k dispozici pro český trh budou až na podzim, ale v té době už všichni budete vědět, jak se ta motorka chová, jestli to je dobrý nebo špatný, protože to Strejda strašně dneska pro vás otestuje. Za prvý jde sice o Čínu, ale vyrobenou v evropský prémiový kvalitě. CF Moto jako firma do toho poslední dobou poměrně hodně šlape. Nějakých 49% vlastní firma KTM. Víc není třeba zmiňovat. A už na první pohled je zřejmý, že to je trošku šmrnclý italským designem. Nezlobte se na mě, ale to je opravdu nádherný kus motorky. Carlos Solson Marti. Nic vám to neříká? Mně taky ne. Vygooglil jsem si, že to je poměrně úspěšný designer, který delší dobu pracoval pro MV Agustu, což je motocyklový porno. Při prvním pohledu ta motorka každýho zaujme minimalistickou stavbou. Nebudu to srovnávat s tím, že to má zadek jako Ducati Diavel, ne, vůbec ne. Tohle to se povedlo včetně těch zlatých kol, paprskových, krásně sladěn barvy, jako bonus. Jak přijdeš k tomu? K ceně motorky se dostanu. Ale jsou díly, které jsou opravdu zbroušený o hliníku. Ne, musím být genius, atomový vědec. Na to, abych při prvním pohledu si nevšiml jedné strašně důležité věci. Všude po motorce je zvýrazněný X na předním blatníku, světlo svítí jako X, na nádrži je zvýrazněný X, na bloku motoru u spojky je zvýrazněný X. Co to znamená? Customizace. Znamená to, že jakýkoliv budoucí majitel, který si motorku pořídí, bude jí mít, a tak ta motorka je vyrobená s tím, že už je předpřipravená na to, aby si každý jednotlivec tu motorku dotvořil a doupravil přesně podle svých představ. Co poladit výkon, ale možná to nebude potřeba. Motor, který se krásně hodí a je zakomponovaný do toho celkového designu, má objem 693 kubíků, má 74 koní, 68 Nm kroutícího momentu, je chlazený vodou a olejem a má 6-stupňovou převodovku s antihoppingovou spojkou. Váha plně natankovaný motorky je 196 kg, to je velice příjemná hodnota. Probneme elektroniku. Na začátek taková legrace. Limp Home Mode. Co to znamená? V momentě, kdy kdekoliv pojedeš, něco se s motorkou stane, porouchá se řídící jednotka nebo něco s elektronikou a ta motorka nebude vyloženě úplně na mraky, tak motorka spadne do nouzového režimu a vlastně za jakýkoliv situaci, když to nebude úplně rozbitý na mraky, tak tě doveze do nejbližšího servisu nebo domů. Café Racer znamená spíš pohodu než zběsilou střelbu. 74 koní tam znát je. Zvuk dobrý. Dudlak jsou naprosto skvělý. A jezdecká pozice je opravdu uvolněná. Dohromady s projevem motoru dobrý, čeho jsem úplně urvaný. Tak je podvozek. To prostě funguje, ale funguje to jakože hodně. Motorka z prvovýroby obutá na takový srandovní pirelky, který trošku připomínají flat trackový gumy, což vůbec není na škodu. A tím, jak jsou opravdu dobře nafoukaný a jak mají dobrý profily, tyva, to je dobrý, jako fakt je to dobrý. A tady se nešetřil. Žádný lanka, elektronický plyn od Bosche s žádnou vůlí, dva jízdní režimy, Eco a Sport, ABS od firmy Continental, který je údajně perfektně nastaven. CLXO má trošku nestandardní rozměry těch krásných paprskových zlatých hrávků. 17 vzadu a 18 vepředu. Důležitá věc, přenést těch 74 hřebečků do silnice. A k tomu mi pomáhá podvozek. Vepředu upside downy od firmy KIB a plně nastavitelný. Což je důležitý, stejně jako zadní centrál, který je poměrně hodně skovaný, který je taky plně nastavitelný. No, to už vypadá hodně dobře. To samý se ovšem dá říct taky o konkurenční sedmistovce od Yamahy. Co do maximálního výkonu, zátahu i váhy je víceméně srovnatelná. Za vyšší cenu pak nabídne ještě větší míru individualizace. Není ale určená prckům. Sorry jako. Ducati má sice o 100 kubíků vyšší zdvihový objem, CF Moto ale neujede. Má stejně velký dráhy odpružení, takže mu taky nevadí silnice horší kvality a že jich u nás je. I když jde o nejlevnější model Ducati, pořád za něj vypláznete o pade víc. Ne všechno na CF Motu si ale zaslouží jedničku s hvězdičkou. ABS Continental.
Jak zkusit kole ABS, tak nejdřív na zadním kole. To je tragikomický, to jako nefunguje, ale přední kolo je naprosto skvělý. Prostě ABS od předku je diametrálně odlišný než ABS na zadním kole. Mě normálně pustí, když jdu opravdu na tvrdý brzdy a nehrabím mi do toho. Na tom předním kole to ABS je špičkový. Lepší než u dost velký většiny motorek. Je strašně ovladatelná ta motorka. Opravdu jako hravá. No myslím, že se máte všichni na co těšit. Mě to jako fakt baví. Na to, že to je řadový dvouválcový motor, spodek těch otáček do 5000 je velice vlažný. Je to tak akorát, aby si člověk mohl nadávkovat, rozjede se to plynule, ten kruťák tam je, ale v 5000 to chytne hrozný kule. Opravdu 5,5 tisíce při přidaným plynu, tak motorka se docela splaší, pak je to zábavný, ale pak to letí hrozně, jak to letí nahoru otáčkovým pásmem, opravdu strašně rychle. Motorka zrychluje, reaguje perfektně, ale ten kopanec by tam normálně mohl lidem trošku vadit. Když se jim povede vyhladit ta křivka výkonu, tak to nebude mít chybu. Motorka svádí k tomu hrát si s ní, opravdu nejet, vole, na helmu ta prostě kochat se, ale opravdu zatáčet si, vyhnout se nějakému štěrku, vyhnout se díře na té silnici. Je to takový hutnější, drželo to krásně stopu. Motorka se vůbec nekroutila. Na to, že to má jednoduchý trubkový rám, tak jsem opravdu necítil kroucení u toho stroje. Co se týče podvozku, nastavení podvozku a geometrie motorky, tam udělali perfektní práci. Se trošku seknu ještě u designu. Koncovka Vejfuku trošku připomíná Super Trapy, to jsou legendární koncovky Vejfuku. Celý ten zadek je poměrně hodně krátkej. Prostě neřešte madlo pro spolujezdce, jo? Madlo pro spolujezdce je hovadina, je zbytečnost. Spolujezdce nemá dřet za madlo, ale řidiče. A tady ten zadní blatníček. Mě zajímala funkce, jelikož opravdu hodně pršelo, tak jsem houk na kameramana a říkám mu, hele, vole, mám špinavý záda? A on mi říká, hele, vole, nemáš. Takže svoji funkci plní. Já mám takový dojem, že CLXO bude velice úspěšná motorka. Proč? Za A už vím předběžně stanovenou cenu. A ta je pod 180 tácků. Na přesnou si počkejte. Druhá věc je líbivá. Opravdu motorka je kompaktní, kraťonká, je to motorka pro zábavu, ne na cestování. Splňuje všechny ty předpoklady pro to, aby si tu jízdu člověk na tom bajku užil. Poslední věc. Nenazýval bych to CF Moto CL700X. Familiérně bych tomu říkal Tazi. Tazmánský čert, takový ten malý parchant. Živý, hravý a když se pár věcí doladí, taky pěkně nastavený. Do 200 tisíc se však dají sehnat i jiný dobře ovladatelný bajky. Jejich přehled najdete na webu autosalon.tv.